jak vlastně vy dneska obaví máte třeba ten český venture, venture hmm. kapitálový vlastně jako trh obecně. A třeba kdybychom to mohli porovnat i s nějakým zahraničím, jak, co pro vás vlastně venture kapitál v České republice znamená? Budeme teď asi hodně porovnávat nebo víc porovnávat s tím regionem střední a východní Evropy, kde my se pohybujeme víc, protože naše zaměření je tam. A myslím si, že díky kredu, který tady je 14 let, ano máme ten trh extrémně jako developed, extrémně vyvinutý, takže už se tady nedějou takové ty věci, které se dějí spíš na východě, že si investoři v těch úplně prvních kolech berou třeba 30 equity, což je takové jako východní zlozvyk, bych to nazval. A, a ty investoři vědí, co čekat. Jsou tady jasní benchmarky toho, jak, jaký výkon ten fond vlastně má mít. A jsme díky tomu tady v tom českém prostředí hodně na západě lidi se nebojí investovat do venture, lidi zkoušejí, nebo investoři zkoušejí investovat přímo do těch fondů jako napřímo, ne, do startupu napřímo. A to jsou všechno známky toho, že to tady funguje. A je tady několik, pět, šest, sedm právních kanceláří, který umějí dělat startupové díly. To taky není úplně běžný, občas člověk prostě musí ty právníky hledat, protože standardní legal tým nemá většinou schopnosti na to ten díl uzavřít rychle a v té kvalitě, která je potřeba na druhou stranu, když jsme počítali naposledy, tak tady v Čechách je snad 40 VC fondů, teď jako 20 z nich je takových pseudo, ale z těch zbylých 20 i to je pořád hodně na to, kolik lidí v České republice žije, nebo jak velký ten trh vlastně je. A, a to se asi taky bude měnit. No, abych no, řekl, že aspoň z toho, co vnímáme, tak Historicky je velmi silný po Baltí, jako zejména díky Estonsku a myslím, že Praha už má dneska velmi dobrou pověst v tomto regionu, jako, jako, ten, ten hub, kde se to hodně děje. Tak těch malých zemí samozřejmě, když budeme brát trošku Polsko stranou, protože Polsko, je přecem, specifický, no. specifický, a velká země a i hodně, hodně veřejných peněz, které tam do startupů jdou, a z těch ostatních zemí, těch 19-20 zemí tohohle regionu, budeme teďka, řekl bych, jakoby na špici právě s těma pobalskýma státama. Hmm. Tak. Takže už může se dneska říct, že je výhoda, když řeknete třeba, že jste venture fond z Prahy, už na to vlastně ty, ty investoři z tohoto regionu nějakým způsobem reagují? Pro, pro východní, pro, pro země od nás na východ jsme pořád západní investoři říkají občas investor ze západu, což, což potěší. <laughs> ten ekosystém tady strašně se pohnul za posledních hmm. deset let, jako to prostě jasně je se lidi toho můžou spoustu naučit o startupech a o investování do nich, a, a, ale... Si myslím, že díky vysoké konkurenci, která tady je v těch jednotlivých oblastech, tak tady není prostor pro takovýto šmelení a, dělání podivných dílů. Jako jsem tam se nějaký objevě, ale je jich jako relativně vodost méně než v jiných zemí. Já nechci jmenovat ty jiný země, ale jako třeba Maďarsko. <laughs> je na tom hodně zajímavé teďko, no. Já bych se možná zeptal ještě na to porovnání, jsme tady mluvili o západu a mě by možná zajímal, protože na západě je běžný, že do venture fondů vlastně investují primárně vlastně jako instituce. Mm -hmm. A v České republice, nebo ten, ta moje zkušenost je taková, že primárně jako individuální mm -hmm. investoři. A v čem vidíte ten rozdíl, že to máme vlastně obráceně? <kly> mm -hmm. Hele, berte to tak, že na západě je pořád jako třeba desetkrát víc venture kapitál než na východě. Takže když budeme dneska říkat, že. Um, tady jsou hlavně ty individuální investoři a, a podnikatele, a exitovaný founders, nebo prostě takový ty business leaders, který um, ty své vydělané peníze prostě investují do venture fondů, tak teď by se k nim teoreticky postupně v čase mělo přidat těch 90 zbylejch peněz, který teda udělají to, že to bude hmm. 10 private capital a, a, a 90 je, je, jsou ty instituce a banky a, a mutual funds a, a, a různé fondy. Který dneska ještě vlastně v těch našich končinách vůbec do sortapu neinvestují. Takže já si myslím, že, že jsme na jako poměrně standardní cestě k tomu, aby tohle vzniklo. A je to proto, že ty instituce zatím nemají ten venture capital asset class prostě ve svých tabulkách a moc dobře to neumějí vyhodnotit a moc dobře neumějí jako rozeznat, který z těch venture fondů je lepší a horší. Je tam obrovské množství rizika i třeba na, na reputační stránce vlastně nezáleží na tom, že bych na to mohl vydělat a mohl víc peněz, ale nevím, jak ty venture fondy a co když zajímá s tou nějaký startup, který něco, jo, a teď no, je tam spoustu tady těch věcí, které. To, to jsem se právě chtěl zeptat, že jestli se nebojí toho rizika, protože třeba ukázka jsou penzijní fondy ve Spojených státech, kde ty mají jako velkou váhu ve venturech a český penzijní fond vlastně si to jako netroufne. No, protože ty penzijní fondy tady u nás nejsou to, z čeho budou žít ty důchodci. My máme pořád jako silný penzijní systém nebo sociální systém, který by se o ně měl postarat. Na západě to za stolik není a ty lidi musí do něčeho investovat a ty fondy musí do něčeho investovat, aby pak zpátky měli ty, ty returns. Takže no, je tady to prostředí jiný.